Vítejte příznivci kvízů. Dneska se zaměříme na úspěšnou českou herečku Jiřinu Bohdalovou. Máme pro vás připraveno 20 otázek, ve kterých si můžete prověřit své znalosti. Tak pojďme na to. V první otázce se ptáme, kdy se Jiřina Bohdalová narodila. Bylo to 3. května 1931. Jak se jmenovali křestními jmény rodiče Jiřiny Bohdalové? Správná odpověď je Marie a František. V jakém městě nastoupila v roce 1949 jako učitelka na základní školu, kde strávila 3 roky? Bylo to v Ostravě. Čtvrtá otázka zní. V 6 letech zažila svůj filmový debut v němém filmu. Jak zní název filmu z roku 1937? Film se jmenuje Pižla a Žižla hledají práci. Za které 2 filmy získala Jiřina Bohdalová Českého lva v kategorii herečka v hlavní roli? Je to Nesmrtelná teta z roku 1993 a film Pan z roku 1995. Jaký film z roku 1970, který obsahoval kritiku komunistického režimu, byl zakázán až do roku 1989? Řeč je o filmu Ucho. V krátkém historickém dramatu Císařovna na chvíli jí byla svěřena jaká role? Matka budoucího císaře Viléma II. Otázka 8. zní. Ve kterém divadle začínala divadelní kariéru vedle Jana Wericha? Divadlo ABC. Velkou roli z poslední doby měla Bohdalová i v televizním dramatu KLEC režiséra Jiřího Stracha. Víte, který český herec stvárnil její protipol, zlého mladíka s vidinou zisku? Je to herec Krištof Hádek. Jdeme do poloviny kvízu. Čím se živila postava Bohdalové ve filmu Dáma na kolejích? Živila se jako řidička tramvají. V 11. otázce se ptáme, který řád obdržela Jiřina Bohdalová v roce 2013 za své zásluhy. Medaile za zásluhy 1. stupeň. Jak se jmenuje televizní seriál, ve kterém Jiřina Bohdalová hrála roli Loty Butýja? Je to seriál F. L. Věk. Jaký je název seriálu, ve kterém Jiřina Bohdalová stvárnila roli paní Křikavové? Rozpaky kuchaře Svatopluka Kuřátka. 14. otázka zní. Jestli pak víte, kdo režíroval komedii Světáci z roku 1969, ve které si Bohdalová zahrála jednu z žen lehkých mravů? Režisérem byl Zdeněk Podskalský. který český pivovar měla Jiřina Bohdalová společně s ostatními akcionáři v letech 1999 až 2005. Je to pivovar Svijany. Jak se nazývá televizní cyklus, ve kterém Jiřina Bohdalová hrála hlavní postavu doktorky Květy Kalendové? Správná odpověď zní Ach, ty vraždy. Jakou dvojici televizních postav nadabovala Bohdalová spolu s Františkem Filipovským? Jsou to chobotnice z druhého patra. Jiřina Bohdalová drží i jeden český rekord. Víte, o jaký se jedná? Je herečkou s nejdéle trvající hereckou kariérou. Máme tu předposlední otázku. Jak se jmenuje divadlo, jehož ředitel Jan Hrušinský nedávno na sociálních sítích oznámil, že Jiřina Bohdalová končí s hraním na prknech? Je to Divadlo na Jezerce. Jiřina Bohdalová tu strávila 18 let. Jdeme do finále. Poslední 20. otázka má toto znění. Jiřina Bohdalová má svou hvězdu na Zlínském chodníku Slávy. Přibyla v roce 2011 ještě s dalšími dvěmi. Jakým dvou hercům patří tyto dvě hvězdy? Michal Dlouhý a Vladimír Dlouhý. Jsme na konci. Jak pak se vám kvíz o Jiřině Bohdalové líbil? A jak se vám v otázkách dařilo? Pochlubte se do komentářů. A nebo nám dejte tip, o kom byste chtěli kvíz příště. Můžete nám zanechat like a dát odběr, ať vám neuniknou nové kvízy.